Takže zdravím všechny u dalšího videa z OMSI 2. Dneska pojedeme Bettkinzau. Minule, pokud jste neviděli videjko, jsme jeli Prahu, linku 219. Dneska si podáme podobnou linku, akorát je to 299. Začínáme na Bettkinzau a budeme končit na Ziesdorfu. Tak, já už jsem vlastně zapl motor. Jsme připravený, máme nahozený řády. Tak, ještě můžu otevřít okna, aby tam měli teploučko. Tak, tady. Tak, taky otevřeme. Tak, tady vepředu. Tady mám taky. Můžeme otevřít i vlastně dveře, aby jsme jim tam co nejvíc vyvětrali. Tak, jsem ještě nezmínil, tak máme Karosu C934, máme Arriva Express, protože jsem si řekl, že tady ten repaint se vlastně nejvíc hodí tady, vlastně tady do tohohle, jak bych to řekl, no, do takových horských vesniček. Samozřejmě autobus má v sobě i hlášení, takže budeme po celou dobu hlásit. Z minulého videa jsem si trošku pohrál s nastavením vlastně zvuku. Měl by být slyšet lépe hra a i také lépe já. Tak jo, tak to zavřem a budeme to protahovat, dáme si tam 57, 3 minuty do odletu. Tak. Jo, pak. Můžeme to řídit. Tak, já se pokusím se teda řídit na myši. Doufám, že mi to půjde a pokud mi to nepůjde, tak se předem omlouvám. Tak. Jinak. My polovy už máme naťukáno. Tak. A tady jo, omlouvám se, tak. Jo. Tak, doufám, že někdo s náma pojede. Aha, no, čekal jsem jich teda míň. Tak, tady máte nástupní, jo. Já ještě trošku popojedu. Dobře. Tak, a můžete nastupovat. Zdravíčko, pane šofér. Ano. Vlastně linka 299, ta jezdí na Ziesdorf. Ale nejezdí přes St. Martin, jezdí přes Vanštedt, což je tady. Tady přes tohle jezdí a teď když se vám to načte, jo, tak tady je vlastně Ziesdorf. Tak. Lidi už budou nastoupeni. Mají tam docela příjemných 18 stupňů, což si myslím, že je super. Tak. Dobrý den. Ještě nám jdou další, tak ještě musím na chvilku počkat. Jinak auto se už je docela narváno, ale nevím, proč si lidi nesedají přednostně. No, zase jdou jen pár stanic. Haló. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Tak a ještě paní. Dobrý večír. Dobrý večír, tak. Ještě rozsvítíme trošku víc a můžeme vyrazit. Tak. Tady nám něco jede? Ne? Ježiš, tak myš ne. To už je lepší teda ty přes klávesnice, přes šipky. Tak, tady to je Sankt Nikolaj, tak můžeme zahlásit. Nächster Halt ist Sankt Nikolai. Tak jo, tak jsme tady. Škoda teda je, že karosa C834 není i v české verzi, protože původně jsem chtěl jet s ní, akorát není česká verze, takže jsem si nakonec nejel. Ale doufám, že někdy bude. Každopádně teď ty karosy
CX34, tak jsou vlastně... Tady v té verzi jsou mnohem jakoby propracovanější, jsou mnohem lepší, hlavně se mi teda líbí, že jsou tu již dokončeny takhle ty čísla, jako typ autobusů, a jsou hezky polepená skla. Tak. Máme rád přednost, tak se pojáme, jestli nám nic nehrá. Nic, tak my to pojedeme. Tak. Otevřeme si okno. A. Tak jo, tak jsme na Hardenwaldstrasse. Teda spíš nám přibývají lidi, než aby ubývali. Takže pádem hodně nadspaný. Ale to nevadí. No teda na to, že 6 hodin, tak jich teda cestuje docela hodně. To abych teda čekal mít lidí. A ono je pravda, že ono je neděla, že mu jich jezdí hodně. Tak. Tady máme Fatle Freiherr. Nächster Halt ist Platz der Freiheit. Ok. Nikdo nám vystupovat nebude, tak tam zbytečně budeme otvírat ty zadní. Dobrý večír. Tak. No jede se pěkně. Vždycky akorát docela rychle nabírají rychlost ty karosy. Měly by teda nabírat určitě pomalu. Takže oni jsou takový línější, hlavně ty C734. Ono tam není vidět. To je dobrý, co tady, tady dobrý, tak jedem. Říkám tady, že nám nefunguje rádio, nebo teda spíš jsem to ani neskoušel. Že škoda. A ono funguje. No, tak ho vypneme. Už aby nám tu hrálo, tak to nepotřebuji. Tak. Prej večer. Tak. Stadtbücherei. Guten Abend. Zdravím. Dobrý den přeji. Dobrý den. Tak. Máme zelenou. A my jsme jim... Aha, dobře. Tak, máme. Tak zelený jsme teda moc nevyužili. Když oni jsou tady ty semafory hodně rychlý. Tak. Počkáme. Doufám teda, že je dobře slyšet ta doprava. Máš zelenou. Tak se na to pojáme. Tak je PSK 30 FPS. Tak to je hezký. Tak to je pěkný teda. Že se nám to neseká. To si ještě můžeme pak zjet někdy Batkinzavi trojku. Kde jsou vlastně ty linky trvají 40 minut. Což je taky docela dobrý. Tak. Vám by už měla padnout žlutá. Jo. Tak my pojedeme teda. Jo. Klas. Tu prorva. Hezky se tu řadí tam. Tady už nejsou světla, tady už není vidět. Ale ona není zrovna dvakrát, takže dál takový zapněn to musíme. Ne, teda proč nám lidi řvou? Vlastně se nic vůbec neděje. C934, akorát která by měla plus panely. Akorát ona není ve verzi 0.3, ona je ve verzi 0.2. Takže ona by nebyla moc promakána ještě. Takže proto jsem ji nakonec nebral. Řekl jsem si, že byla lepší normální.
normální autobus a Naxan, který jako je lepší po té texturově kvalitní stránce. No. Jsme ve Vanštetu. Teď já vůbec nevím, jestli jsme hlásili předtím. Asi jo. Jsem si vzpomněl, tak. Nächster Halt ist Vanštet. Tak, to jsme na Vanštetu. Dobrý večer. Tak, jenom jeden, jo, vystupuje. Oni sám tady už někteří ani nevejdou. No. Dobrý den přeji. Tak to, aby jsme brali Koubáka příště. Oni, tak jedeme dál. Každopádně, na Wingendorfu. Ježiš, to já je budu muset vypnout. Tak, kde pak se vypínali? Snad to je tohle. Tak, jo, dobře. Tak, snad už budu držet klapačky, abych mohl povídat. Tak. Wingendorf teda vyjde. Tohle nejde. Tohle to je... To trošku musíme prostě nějak se tady musí vypnout, ale... Teda, že nám to je takový blbostí. Wingendorf. Doufám, že už mi dovolí mluvit. Tak, na Wingendorfu jsem každopádně pracoval. Nově pracuje na to zdokonalení té linky 10, jak bych jsem zmiňoval, která je tý Chomutova na zámek do Března a připravuju se na přidání Prahy, kde bych vlastně chtěl nějaké ty důležité autobusové linky a také bych chtěl přidat i tramvajové linky. Každopádně. Datum vydání mapy se nemění, je to 1.10. to bude každopádně hotový. Ono by se dalo říct, že je to již hotové teď, ale ještě se tam dělají nějaké zkoušky a doladňují se objekty. Dobře, máme volno. Jeďte se na rušině, člověk. Ono je teda ty lidi... Vy teda řídíte. To je užovaný, to je hrozný. Kaštanění. Mě nenechají ani domluvit. Dobrý den přeji. Doufám, že už se nám tady ti vejdou. Dobrý den přeji. Přeji vystoupí hodně. Dobrý den. To by mělo. Ona přece jen je příští konečná, tak tady by měla většina vystoupit. No, už se chystaj. Tam taky máme bejt za chvíli. Na sýzdor. Tak jo, každopádně. Bude soutěž. To je hrozné. Bude soutěž. Jsem chtěl říct. A ještě uvidím o co. Každopádně nějak sledujte videa. V nějakém videu toho řeknu více. Vlastně bude celý video jenom pro tu soutěž. Tak nezapomeňte odebírat. Lajkovat. A podmínky soutěže vám natočím nějak. Středu, tuhle středu, nebo úterý, pondělí, uvidím, jak se nám to bude hodit. Každopádně ještě nevím, v čem by soutěž spočívala. Ale jak říkám, podívejte se, hlavně sledujte teda kanál, podívejte se na videa a asi o co bude soutěž, bude o DP tričko. Nebo případně něco jiného, něco, co se hlavně týká autobusu. Tak. A to je asi ode mě všechno dneska. Doufám teda, že se vám takový kratoulinký video, no to bylo, že se vám líbilo. Nezapomeňte like a odběr. A pokud a čím dřív bude z odběratelů, tak tím dřív bude soutěž. Ahoj.